Tak jo, dal jsem si na chviličku pauzu, protože tady je docela nesnesitelný vedro. Takže skončili jsme v 8. dni. Fajn. Jdeme do práce. OK, dobře, takže co tady máme dneska? Teď to se nějako změnilo, co? Knížička vypadá jinak. Diplomati potřebují autorizaci. Jo, sorry, jenom mě tady něco na chvilku zdrželo. OK, takže diplomati vyžadují autorizaci. Jak se tomu říká? Povolení? Je to povolení? Já už nevím. Můžu moc poznat, abych viděl takovýhle věci. A jinak všechno vypadá při starém. Jenom nemusíme dneska prohledávat kolečiance. Tak jo, no. Jak poznám, jestli to jsou diplomati? A, takhle. Tak jo, no. Jméno sedí. Kód sedí. Obrstán kolečia. Arsická impor. OK. Já jenom zkoumám tady ten dokument, protože to je něco novýho. Všechno vypadalo dobře, hele, tak asi může žít. Tady to máš a utíkej. Tak, rychle, ukaž to sem. Ty seš odkaď, ty seš z Obristánu. Jméno ti sedí, fotka ti sedí. Ještě to nemáš prošlý. Koukneme rychle na město. Skal, OK, to sedí. Ale všechno vypadá dobře. Tak ano, příjemný pobyt. Dávám razítko na špatný doklad. Další. Tohle už snad dávno nebereme, ne? Tikety. No, permit. Dětku, co děláš, prosím tě? Jako máš smůlu, no? Já tě bohužel pustit nemůžu. A taky kdo by ho chtěl pouštět, že jo, když s ním je takováhle sranda. Stejně zase zítra přijde. Tak ano, tak ukáž doklady. Fotky ti seděj? Seděj, OK. Jméno ti nesedí, hele. Hele, podívej se na to. OK, to není sejný. No, máš problém. Ježíš, tak ukáž otisky, no akorát mě tady zdržuješ, já tady nedostal peníze a chcípne mě celá rodina. Tak jo, no dobře, tak seš to ty, já ti budu věřit, no fajn. Všechno ostatní vypadá, že je v pohodě. Já to nebudu kontrolovat, prostě ty města, to za to nestojí, to zabere takovýho zatraceného času, že... Že je lepší to prostě risknout, protože málo kdy je ten problém, ta chyba v tom městě. Aha, fajn, OK. To bylo i v bytě, že jo? Cormandrex. Cormandrex. Zajímavý. Mateo Trbovský, to ti sedí, fotka sedí, máš hezky knír, chlapku. IDčko ti sedí. Jseš tady včas, všechno vypadá dobře. Tak hele, tady máš zelený razítko hezký. A utíkej, užij si pobyt. Co zase? Pohlaví, krucinál. Cormandrex. Oscar Lai, to ti sedí, pohlaví sedí. Město nebudu kontrolovat, ještě to je dá, není to prošlý, to bude až příští rok. Jseš tady včas, podle té data.
všechno vypadá dobře. Příjemný pobyt, dětku. No, ty nejseš dědek ještě, ty jsi ještě mladý. To ti sedí. Fotka teda, fotku jsem ti myslel. Ještě to není prošlý, jsi tady včas. IDčka ti seděj. Jméno ti sedí, všechno vypadá dobře, razítko není falšovaný. Příjemný pobyt. Tak další. Pohlaví sedí, fotka sedí, váha sedí. Vejška sedí, jméno sedí. Arstocká. Brzina. Já myslím, že by bylo prostě nejlepší. Čekat, já to jenom tady vyřeším a rychle řeknu, co mám na mysli. Já myslím, že by bylo prostě nejlepší si tady ty města napsat na papír, ale to by tak trošku zabíjelo pointu té hry, si myslím, no, takže to nebudu dělat. To by bylo takový cheatování. A fotka sedí, IDčko sedí. Ještě to, jsi tady včas, ještě to není prošlý. Jméno ti sedí. Všechno vypadá dobře, příjemný pobyt. Dneska jsme stihli hodně lidí teda. Cormandrex. Špatný město, no. To prostě budu riskovat takhle, no, co se s tím dá dělat. Ale nemusím ani tát tu další věc, abych věděl, že ti nesedí fotka, chlápku. Léta byly krutý. Prej to sedí, no, tak jo, no. Tak když to sedí, tak to sedí, no, tak utíkej. Ty léta byly ale teda hodně krutý. Co mu mám ještě dát? Tohle občanku. Jsem se tam nemohl najít, co hledám v té kupě těch dokladů. Ty máš cool fousy. To by určitě vypadalo trošku děsivě, chlápku. IDčko sedí. Vidíš to, jo? Špatný jméno. Máš dvě jiný jména, tak mě nezdržuje, řeknu to rovnou, ne? Uvidíme podle otisku, jestli máš dvě jiný jména, nebo jestli jsi prohlaná svině. Co chce zničit naši krásnou zemi, tak jo? Tak jo, no dobře, tak prej seš... Prej tady seš poctivě. Nevypadá to prošle. Tak příjemný pobyt. Tak jsme aspoň ještě stihli, snad z toho nebude varování. Bylo z toho zasraný varování. Kruci práce. Moje rodina tak strašně chcípne. Tak neskutečně moje rodina chcípne. Tady žena nemocná, syn nemocný, všem je zima, všichni mají hlad. Víšte to, já chci ten upgrade tady na tu budku. Ale to znamená, že někdo nedostane medicínu, no. Jako myslím, že jídlo a topení ani už není možností, jo. Tak kdo má prioritu? Syn? Žena, tchýně a nebo strejda? Tohle hra je drsná. Rozhodně je mnohem těžší než ta beta, no. Už začínám chápat, proč je v nastavení easy mode. A tohle bude mít nějakou významnost, protože to tady furt je tenhle papírek. Tak jo, no, dáme ho takhle do rohu, ať překáží co nejméně, ať jenom vidíme na to jméno. Tak, a co máme za pravidla na dnešek? Úplně to stejný. OK. OK. Tak pojďte lidi, potřebujeme vydělat nějaký penízky. Ale ty seš nějaký
Ty jsi nějaký úředník. Jo, to je ten špion. Máme tady novýho strážního, jo? Ale jako my ale nemáme... Jako nevykecávej se zase, chlápku, na to nemáme čas. Jo, on chce tady nějaký deal vymakat. On chce, abych zadržoval víc lidí. Za každý dva lidi, co zadržím, dostanu 5 kreditů. Jo, ještě neběží čas, ok, dobrý. Jsem se právě lek, že se ty vykecávají. Za každý dva lidi, co zadržím, 5 kreditů. 2,5 kreditů za člověka nezní zas tak dobře, no teda, opravdě. Jo, jméno ti sedí. IDčko sedí. Jeden měsíc, návštěva. Pohlaví dobrý. Razítko dobrý, hele, nebo razítko, značka. Všechno vypadá dobře, tak běž. Fotka seděla, jo. Já právě nevím, jestli když už to potvrdím, jestli můžu ještě hodit to město, no. To je hold riziko, jestli můžu ještě hodit červený razítko a zrušit to tím. Fotka sedí, tohle sedí, ještě to není prošlý, ty seš tady včas, IDčko ti nesedí. Máme problém, hele. Jestli zajmu ještě dalšího, tak dostanu, nebo zadržím ještě dalšího, tak dostanu 5 kreditů. O což jako na potvoru tenhle den už nikoho nezadržím. Protože přesně takhle moje štěstí funguje v těchto hrách. OK. Ha. Tuhle obálku si mám nechat. Jestli budou chtít dokumenty, mám dát tuhle, jo? Čím se to liší? Vůbec ničím, to mě ta hra moc nepomáhá teda. Tyhle si mám nechat, tyhle mám dát. Tak to necháme prostě takhle obrácený, to je jednoduchý. Ty s kachnou mám dát. Jenom prochází, že razítko vypadá dobře. Clayton Wells, Wells Clayton, to sedí. Polovi sedí. Ještě to není prošlý, seš tady včas, to bude až příští měsíc. IDčko ti sedí, všechno vypadá dobře, hele. Jo, ještě tady to chceš zpátky. Práce, jo. Kusky Derek, hele, podívej se tady na to, jo. Nevypadáš moc jako chlápek. Tak ji musíme zase tady skenovat. Ztrácíme tady zbytečný čas. To je zajímavé, ono to udělá zvuk. Toho okýnka. Tak jo, no. Tak dobře, no. Všechno ostatní vypadá dobře. Tak utíkej, no. Doufám, že se ti tě bude dobře pracovat. Cormandrex, to mě zajímá význam z tohohle pořád, ale. Chlapku. Tenhle jsem mu měl dát. A dostal jsem penízky, mám penízky, budu si moc dovolit rohlík. Práce v téhle zemi je na hovno. Artur, příjmení taky sedí. Razítka vypadají dobře. Pohled vypadá dobře, máš hezký účest teda, no, ale fajn. IDčka ti taky sedí, všechno vypadá dobře, hele. Prosím, že je všechno dobře. Potřebuji, aby všechno bylo dobře. Nebo moje rodina pochcípá. Něco nebylo dobře. Jméno. Teď bylo dobrý jméno.
Krucinál. Drexcorman. Sedí to jméno? OK, dobře, to bych neřekl, že ženský jméno, ale dobře. Ty jsi z Arstocky, Ornechvele, to si myslím, ještě pamatuju, že tam bylo. 63 kg, 175 cm, to tak nějak sedí. Datum narození ti sedí. Všechno ostatní vypadá dobře. Ale měl bych začít. Já myslím, že ty města začnu kontrolovat, až když budu mít dvě varování. To zní jako dobrý nápad. A heleme se. To bylo ono. OK. Zajímavý. Tady se začíná dít něco vážného. Přesně na tohle jsem se těšil v té plné verzi, že tam takovéhle věci budou. Já to nesmím ztratit, to si nechám tady na stole. Sorry, že jsem to nepřeložil, ale nemyslím si, že na to byl vůbec čas. Tohle sedí, ještě to nemáš prošlý, jsi tady včas. Všechno vypadá dobře. Kolečie, Westcrestin. Jo, to sedí. A hnedka, když udělám tohle, tak musím jít zpátky a otevřít si tu mapu, ať k tomu mám lehký přístup. Ať si můžu začít nějak pracovat, protože když budu mít prostě dvě varování, tak začnu kontrolovat mapy. Nemáš pas, ale hele. Ne, to nebylo ono. Tady je pas. Kde máš pas? Já ti nemám na co dát razítko. Odkud seš? Nepoznám. Ne, ty máš entry permit, ty nemáš... Já to dělám blbě, já musím kliknout na stůl. V tom byl můj problém. Sorry, ale bez pasu těm sem nemůžu pustit. Další? Třeba stihneme ještě jednou člověka. Bylo by to fajn. Zase těhle chlapci se třema papírama. Neděláte mě to lehký. Nestíhám to, nemusím se snažit. Možná, že bych to stihl. Jo, ono mě to vlastně nechá dodělat, ale nedostanu za něj zaplacenou, už si vzpomínám. No a samozřejmě, že jsem ho měl špatně. Umřel nám strejda. To je pěkně na hovno. Tahle hra je naprosto brutální. Ale můžeme si dneska dovolit teplo. Medicínu prostě potřebujeme. OK, no. Hele, my se už je 2. prosince. A vystupuje tady někdo. A máme nějakou důležitou návštěvu totiž. A jinak všechno vypadá, že to je při starém. Tohle ale zajímavý. Očividně to je nějaký kód, jo, ale co znamená? A co znamená ten symbol? To byl nějaký ten řád něčeho. A zase nějaký důležitý pán tady. A má na sobě logo Arstocky. Jo, on má za mě zodpovědnost. 17. Už jsem dostal 17 varování. Zajímavý. Tak jsem dostal tady srandu, co si mám pověsit na zeď. Tak jo, no. Mě to bude akorát překážet na stole, díky moc. A tabulátorem? Jo, tabulátorem můžu teďka přepínat razítka. Olga, dobře, OK, hele. Váha sedí, výška vypadá, že sedí, fotky sedějí, ještě to není prošlý, datum narození sedí, všechno vypadá dobře. Můžeš jít, s Bohem,
Další. Rychle, rychle, lidi, pospěšte, musíme makat. Papíry, fotka ti sedí, Paulin Ivan. Ivar, OK, Ivar, jsem čet Ivan. Tohle sedí. Seš tady včas, nemáš to prošlý. Všechno vypadá dobře. S Bohem. Nemusíme prohledat kolečíhance, že ne? Ne, dneska ne. Tak rychle další. Makáme, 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 musíme nakrmit rodinu. Blbče, nemáš doklady. Mě ty takhle zdržujete lidi. Ježiši, ty ani nevíš, co to je za sraný pas. Krucina lidi s váma. Tak je zadržíme, jestli zadržíme ještě dalšího člověka, tak dostaneme zaplaceno. Ježíš, stichni a pošlete mi sem dalšího člověka. Jo, tak to bylo dobrý. Jestli si někdo nevšiml, tak ho tam třískli pažbou přes hlavu. A teďka tam nesou tělo. Tohle sedí. Ty jdeš žít se ženou, jo? Řekni mi, že máš dobrý doklady, tebe bych nerad zamítnul. Sedí ti IDčko. Sedí ti ale jméno, všechno vypadá dobře. Můžeš žít. A furt to klikám tady tou šipkou, když můžu mačkat... Vem si to, když můžu mačkat tabulátor. Já měl doklady v pořádku dokonce. Bych ho pustil tak jako tak, jen tak mimochodem. Ty jsi nějaký jiný chlápek, tebe jsem předtím neviděl. Ty máš pláštěnku. Fotky vypadají dobře, Zagalis Martin, jméno ti sedí, váha sedí, výška sedí, datum narození sedí, ještě to není prošlý, Isgrestin, ten myslím byl v Arstotce, rychle to zkontrolujeme, když už jsme tady. Arstotka, Isgrestin, to sedí. Tak jo, hele, s Bohem. Příjemný pobyt. Už mám 17 varování, to není vůbec... Ahoj. A heleme se, heleme se, hele, hele, hele. No, tak tohle bude veselý. A počkat. Ono mi to dává radu. Protože tady jsou ty tečky. A ty se dějí na tyhle tečky. Počkej chvilku, chlápku. Počkej. Mikhail Saratov. Mikhail Saratov, Mikhail Saratov. Mikhail Saratov. OK, OK. Mikhail Saratov. Říkali něco o zejtřku, že jo? To vypadá jako ty... Trošku jsme se zdrželi, ale myslím, že to za to stálo. Nemáš to prošlý. Jseš tady. Teď jsem se trošku zmátnul, jak jsem zkoumal tu kartičku. Jméno ti sedí, ikonka, razítko vypadá dobře. Můžeš jít. Je tohle jméno? Stephanie Gray. Já vím, no dobře, něco jsem udělal špatně a teďka mám důležitější věci na práci. Fotka sedí, tohle kolo, jméno ti sedí, pohlaví sedí, Vesgresin, ten myslím byl v količi. Není to prošlý, seš tady včas. IDčko ti nesedí, hele. Máš tady problém, chlapku. Tak tě zadržíme a dostaneme za to penízky. Tady to zní víc jako jméno, než... Nevím, no, nevím, uvidíme. Tak jo, hele, fotka sedí, pohlaví sedí, není to prošlý, seš tady včas, IDčko sedí, razítko sedí, všechno vypadá dobře. Příjemný pobyt. Saratov, tohle musí být správně takhle, to druhý jméno.
po hlavě ti nesedí. Co s tím uděláme, co? Tak ukáž, no, tak tě prohledáme. To nesedí. Máš smůlu. Tak tě zajmeme. Jestli dostaneme ještě dalšího člověka, jestli zajmeme, zadržíme ještě dalšího člověka, tak dostaneme zase zaplaceno. Kolik říkal, že to bylo? Jo, 5, protože jsem to počítal a to byla samozřejmě složitá matematika, ale vycházelo to, že jo, na 2,5 dolaru na člověka. IDčko ti sedí, jsi tady včas, není to prošlý, rukou si ty to myslím bylo v količi. Všechno vypadá, razítko vypadá dobře, všechno vypadá dobře. Příjemný pobyt. Takhle další, já si to tady takhle naladím. Něco bylo špatně. Jméno. Ale už máme dvě... Kde máš pas? Už máme dvě varování, takže teďka bychom měli začít kontrolovat města. Vole, takhle mě teď zdržovat. Moran Artur, to sedí, IDčko sedí, imigruješ navždycky. Jseš tady včas, ještě to nemáš prošlý, pohlaví sedí. Haihan, kde to je? Impor. A za ní už nedostanu zaplaceno. Ale všechno vypadá v pořádku. Tak si dáme na čas a dáme ti tady takhle několik razítek, ještě jedno takhle přes obličej, protože můžu. Ti tady takhle hezky skurvím pas. Fotka neseděla. Skurvená fotka neseděla. Všiml jsem si to až, když jsem to dával zpátky. My jsme na tom tak strašně špatně. Tak strašně špatně. Tak strašně špatně.